Tradiční vánoční jarmark přilákal do Společenského domu ve Vratimově v pátek 27. listopadu malé i velké návštěvníky. Od dopoledních hodin tu pro ně organizátoři přichystali stánky s dárky a občerstvením. Do 4 hodiny budeme ještě vypouštět balónky s vánočními přáníčky. Každé dítě si může přát nějaké přání, které si napíše na lísteček, dá na balónek a ve 4 hodiny balónky vypustíme. Vánoce přece nejvíce prožívají naše ratolesti. A právě oni měli jedinečnou příležitost napsat svá nejskrytější přání a vypustit je tam nahoru Ježíškovi, který to přeci vždy umí zařídit. K tomu jim zahráli žáci základní umělecké školy. Pustíme balonky, ahoj Ježíšku! Já bych si přála od Ježíška mobil. Poníka. Já jsem si přála od Ježíška Elzu a tam je mikrofon a ona to zaspívá a pak to zopakujeme. Já bych si přála taky houpačího koníka. Ještě jedno překvapení čekalo především malé návštěvníky vánočního jarmarku. Tak jsme vám přivezli tady vyřezávaný betlém s Ježíškem a vlastně k tomu patří i ty zvířátka, který vlastně to tady doplňují, oživují. Každý, kdo chce, tak může jim tam dát tu mrkev. Bohatý kulturní program zahájilo divadélko Ententýky pohádkou, kterou vystřídalo vystoupení ženského pěveckého sboru Týtet ze sousední obce Řepiště. Po setmění se představili Růže draka se svou strhující fáršou a svými plameny aspoň symbolicky prohřála páteční sichravý podvečer. Lašský soubor písní a tanců Ondřejnica představil mimo jiné zapomenuté písně našeho regionu. Přání starostky města paní Dagmar Hrudové občanů města předznamenalo symbolický počátek adventního času a s ním spojeného rozsvícení vánočního stromu. Z Vratimova Eva Jilková.